Teď se podíváme na nádory CNS, včetně jejich obalu. Nádory CNS v symptomy uvidíme dle lokalizace v CNS, protože tam může utlačovat různé struktury, může to být klidně nějaký zvýšení intrakraniální trakt, což nejčastěji klidně až to může zajít k herním, k edému, k hydrocefalu, někdy třeba k epilepsii, pokud se tam utlačuje správná část, nebo paraplegie a podobně. Tak, Tady jenom píšou v přednáškách: Pozor na pojem benigní, ale nevysvětlili už proč. Takže já to tady jenom říkám, že asi moc nevyslovíte slovo benigní, spíš jenom jak se ty nadory jmenují, ať tady se neudělá nějaká chyba. No, náš příběh bude příběh multikina. Víte, že když přijdete do multikina, tak tam máte nekonečno sálu, v kterých vždycky něco promítají. My si rozdělíme naše multikyna na, na multikyna pro dospělé, multikina pro děti a multikina pro všechny, což znamená, že nádory v těchto dvou sálech budou u dospělých. Nádory tady v těchto sálech budou u dětí a tyhle můžou být u obojího. Přičemž klasifikace nádorů, tak máme astrocitární nádory oligodendrogliální nádory, potom máme ependymové na ependymální nádory, máme embryonální nádory, potom máme nádory z buněk choroidního, choroidálního plexu, pak máme ještě pineální a neuronální, ale o těch moc nevíme, takže je sem nebudu ani zařazovat. A potom máme teda nádory meningu. Můžeme se hnedka podívat teda na nádor meningu, když to vezmeme po pořadě. Vždycky tady to kino, tady to multikino funguje tak, že vždycky tady máte sál a na sále máte napsané, co se promítá, což znamená, jakou budeme, čím, jakou klasifikací se budeme zabývat. Takže teďka se budeme zabývat Nádory meningu, protože takhle mi značím meningitidy nebo něco s meningama, takže teď se bavíme o nádorech. Tak nádory, vidíte, že je to přístupné 18, tenhle ten film, což znamená, ještě z jednou zmiňuju, že to bývá u dospělých. Tak A nádory meningu, tak můžeme vidět, že tady jediným nádorem, kterým se budeme zabývat, je meningom. A přičemž pak je tady ještě nějaké jako, nějaký rozdělení, ale to není nutné vědět. Takže meningom, který vidíte, že tady má jedna mu čouhá taková anténa, takže to bude grade 1. A nejvíce bývá na konvexitě hemisfér, takže vidíte, že šípka tady ukazuje na tu konvexitu, takže konvexitě hemisfér. Vidíte, že tady ty záclony, které bývají vždycky při rozhrnutí té obrazovky, tak jsou pruhovité, což znamená, že ty buňky pod makroskopicky můžou tvořit prostě, vidíme nějaký pruhy, nebo můžeme vidět nějaký víry, takže tady máme vír. Přičemž ten nádor často naléhá na koru a utlačuje jej, takže tady vidíte člověka, který si, tady máme pařes a on si tam tak jako lehl na ten pařes a docela ho utlačuje, takže uh, takže tohle by byla klasifikace uh, menin. Giumu. Další, tak tady máme, se budeme zabývat právě oligodendrogliálními tumory. Teď řečem, že toto je oligodendroglie a tady má ona kli, takže aby jsme si asociovali, že to budou oligodendrogliální tumory. Opět je to 18+. Plus. No a tady, sem se bude už řadit více tumorů a budeme sem řadit oligodendrogliom, potom anaplastický oligodendroglium a smíšené oligoastrocitomy. Přičemž máme tady opět naši princeznu Anu zezadu, která se dívá, že má ten film a ona má kli, jo, zase má tady ty kli, což my asociujeme, asociujeme teda ty kli jakože gliom, takže to bude oligodendrogliom, jo, vždycky to bude oligodendro a tady gliom. Tady ovšem máme nějakýho týpka, který je z různých barev, takže je smíšený, takže se bude jednat o smíšený. A potom oligoastrocitom, proto teda vždycky je ten základ stejný oligoastro. Uh... Teda oligo, pardon, oligo, tady bude předpona stejná, ale potom on drží astronauta jako hračku. Takže to bude smíšený oligo astrocitum. A potom tady máme na záclonkách oligodendroglí, takže uh, o té si opovíme nějaké specifikace. A většinou to, co je naznačené na záclonkách, tak uh, o tom uh, je ten film, což znamená, že to, co je na záclonkách, tak budeme se specifikaci uh, specifikace toho, co je na těch záclonkách, tak uh, právě tady bude probíhat. Jediná výjimka byla vlastně tady. A pak je, ještě bude u jednoho kina, protože tady se bavíme jenom o meningiomu. Takže tady ještě jednou uh, anaplastický oligodendrogliom smíšený oligoastrocitom a tady to bude uh, oligodendrogliom když teda celé patří pod oligodendrogliální tumory. Vidíte, že to má zaskly. No a co tady vidíme u tohohle tumoru? Uh, že uh, roste docela pomalu. Takže tady vidíte našeho šnečka, šnečka který značí, že to roste pomalu. Uh, vidíme mikroskopicky buňky, které připomínají volské oko. Takže tady vidíte volské oko, jsou To jsou prostě nějaký uniformní nádorové buňky, mají kulatý jádra a perinukleární halo efekt. A vidíme hojně větvící se kapiláry, takže tady vidíte uh, fialový kapiláry, které se tady větvují. Uh, takže to by bylo tady k tomu. Ještě tady třeba nějaký mikrokalcifikace a podobně. Uh, dále se můžeme posunout uh, tady na naše astrocitární tumory, uh, přičemž, jestli jste viděli, uh, určitě doporučuji zhlednout uh, video o, no, o nádorech z neuroektodermálního. Uh, uh, Neuroektodermální, prostě nádory neuroektodermové, tak tam jsme měli popsaný dva z těchto nádorů dost detailně, takže tady bude jenom, že se na ně díváme. Takže ten popis už nechávám na tom videu, jenom zmíním jejich jména. Jedná se teda o glioblastom multiforme a potom o pilocytický astrocitom. No a potom tady ještě něco přidáme. Přidáme sem difuzní astrocitom a potom anaplastický astrocitom. Takže opět vidíte princeznu Anu, která nám značí teda anaplastický astrocitom, protože se celkově jedná o astrocitomy a vidíte, že ona má na sobě jak hůl, tak na sobě má dudlík nebo jako má to nakreslený na plášti. Což znamená, že to je jak pro děti, jak u dětí, tak u dospělých. Tady tenhle ten třeba, tenhle vydáme u dospělých, ten Oblast tomu multiforme a tady ten astrocitární uh, uh, tumor, tak uh, teda, pardon, astrocytom, astrocitom, uh, tak ten uh, býval zase naopak u dětí, tady má dudlík, to je všechno v tom videu. A potom uh, tady máme poslední a to je difúzní astrocytom, což znamená, že Anna an, an, tam šla tady s tím astronautem spolu a on úplně září láskou, až to z něho difunduje, takže difúzní astrocytom dále se podíváme na nádory z buněk choroidálního plexu přičemž tady teda náš znak bude chorion i když teda musím říct, že nádory z buněk choroidálního plexu vůbec nesouvisí s plodovými obalama. Je to prostě z plexus choroideus, ale fakt jsem nevěděla, jak mám zaznačit plexus choroideus, abyste to poznali. A vzpomněli se na to, takže si myslím, že když nakreslím plodový obal jako chorion, tak to bude lepší. Jenom si to s tím neasociujte jako a neříkejte to u zkoušky. je to s tím, prostě to s tím nesouvisí. Proto je to prostě z plexus choroideus, jo? Tak. A tady Můžeme vidět papilon choroidálního plexu, takže vidíte odpadkový koš, a na něm je nakreslen papilon, papilom, takže proto papilon. Potom atypický papilom choroidálního plexu, proto tady vidíte, že našu lepku, která má zabarvený oči, to nám značí vždycky něco atypického a má na sobě papilom, takže atypický papilom. A potom karcinom choroidálního plexu, což je prostě nám značí tady ta lepka karcinom. No a to je vše. Žádná věda, že jo? Tak. A teďka se podíváme na další a tady se bude jednat o ependymální tumory. Je to tady, tady jakože pero, jako pen anglicky, takže je proto o ependymální tumory. A tady se jedná o ependium. Potom se tady můžeme vidět anaplastický ependion, takže vidíte opět princeznuanu, to je tady docela jině. A potom mixopapilární ependion, přičemž teda ten mixopapilární máme tady mixážní pult, a ten má tady uh, vlastně nakreslený papilí, když tam moc možná nejdou vidět, to je tím světlem. A takže se jedná teda o mixopapilární ependium, uh, opět anaplastický ependium a uh, normálně jenom ependium. Ten uh, ependium, tak uh, jak říkám, bývá u mladých, uh, bývá často. Uh, asociován s, se čtvrtou komorou mozkovou, uh, nebo prostě v okolí komory u dětí, hlavně teda se dá odné i na o tu čtvrtou, když víme, že podkladem čtvrté komory mozkové je fosaromoida, která vypadá nějak takhle, proto ji tady máme na našem kyně. Uh, potom uh, můžeme vidět uh, vřetenitné buňky, takže tady máme vřetenitou buňku nakreslenou. Možná ho ještě obtáhnu, až tady víc vidět, uh, Takže vřetenitou buňku. Uh, no a potom tady vidíme. Perivaskulární pseudorozety, což jsou prostě perivaskulární výběžky tvořící cirkulární vlátnitou vrstvu. A to se prostě takhle, ta cirkulární vrstva má, vypadá jako takový pseudorůže, takže se tomu říká pseudorozety a bývá to v okolí právě vás. Proto tady vidíte, že růži, která je v uvozovkách jako pseudo, že je něco pseudo, a tady máme kus vázy, takže perivaskulární pseudorozeta. Tak a potom jako poslední se tady můžeme podívat na embryonální tumory. Když tady vidíte, tady je to zrcadlo, je to tady všechno dvakrát, je to tady jen tak dvakrát, aby jsme si to prostě zapamatovali, <laughs> nedívejte, ne, nevidíte pod tím nic zvláštního. Prostě jsem to jednou namalovala blbě, už se mi to nechtěl gumovat, takže tak. Taková je pravda. A máme tady uh, Nějak, budeme se bavit hlavně teda o meduloblastomu, ale máme tady třeba i retinoblastom, který už všichni znáte tady ty nádory jsou agresivní docela, proto vidíte tady naši boxerku, která nám říká, že je něco agresivního a máme tady embryo, takže embryonální. A kolem něho jsou takový malý modrý buňky, takže tady těmhle nádorům se taky říká nádory z malých modrých buňek, jestli si vzpomínáte, to jsme si třeba říkali u Evingova sarkomu, hnedka ze začátku u kostí, že to je nádor z malých modrých buněk, ta Evinka měla modrý náušnice, takže proto. Co se s tím můžeme asociovat? No a teda máme tady meduloblastom. Já jsem už slovo medulární použila u nádoru ze šlávazového epitelu, kde tam byla u porodu přítomná dula, což je prostě taková, je to prostě zaměstnání, kdy jsou to ty ženy uh, u žen rodících a pomáhají jim, říká se jim dula, uh, proto tady máme jako dulu jako medulu, uh, přičemž tady jsem to dula ještě napsala, protože o, něm se, o tom se budeme bavit a ještě tady máme tu dulu, ono má tady jmenovku, má tam napsaný D jako dula uh, a má s, u, u sebe plastovku, takže se bude jednat o blast, takže medulo blastom. Uh, bývá to často uh, ve infratentoriálně ve čtvrté uh, komoře, ve stěně čtvrté komory, proto tady vidíte opět čtvrtou komoru mozkovou. A tak je to čtvrtá komora, takže bývá to i uh, grade 4 tady, co můžeme vidět. Uh, no a ty buňky vypadají, připomínají prostě tvarem řepu. Takže tady vidíte řepu a tady vidíte Homera, který má na tričku dvojité tv což vidíte, že můžeme vidět a ještě drží růži. Takže vidíte, že můžeme vidět rozety Ho Homerovi v Jo, Homerovi v Rajtovi rozety. Takže jako Homerovi, ale Homerovi v Rajtovi uh, rozety. Nebo Rajtovi rozety. Uh, takže to vidíte právě tady u toho meduloblastomu. No a máme svou Na nádory CNS.